28. díl podcastu Repové kopačky. Já jsem tady z Denda na startu. Honza, ahoj. Čau, Honzo. Čau, lidi. Přátelé Repové kopačky, jediný podcast v republice o fotbalu a repu. RIP of season. tak my vydáme, Honzo, ranking jejich tracků a jejich, jejich vole, podcastů. A pár dní na to se oni to, no. A oni se na to vysadou. Jako, wow. my to, to nemůžeme. Ne, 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 to určitě <laughs> není na nás, my jsme jejich podporovatele, k tomu se ještě dneska dostaneme, protože jsme jejich podporovatele, že ano, ano, správně. No tak Honzo, jak se máš, Jaké jsou tvoje jako nový dny? Tak, uh, takhle, uh, po repové stránce se mám docela dobře, když jsme o toho repového to fotbalu. Já taky. To, je jako v pohodička, to si užívám teď jakoby života, zároveň i poslouchání písniček, to tomu patří. Po fotbalové stránce, tak už jsem teda oficiálně teď mírně zklamán. Ty jsi naopak mírně nadšen Mírně? Hodně. já jsem úplně jako nadšený tak označení jsem ne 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 rok ne, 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 ne. Ty jsi stať mírně nadšen budeš hodně nadšený si vyhráta double tak bych to zhodnotil no to jo no ta ve středu ve středu se uvidí vlastně A... od kolika hm šest nevíme od půl 8 možná zase od 6 nevím. ale hmm. pokud se vede double já takle já duší to bude sedit... pohodile to sportovi hrát double vič to no. bude hodně hodně let na 2013 14 takže po plus, minus 11 let. 10 let, no. no. a pak vlastně jste vyhrali a přišla ta bída dlouhá. <laughs> Pozdravujeme do, do Itálie Andrea Stramaccioneho. Díky, Andreo, <laughs> díky. <laughs> Ty vole, to si zabil. No nic, no takže dabl, pokud bude dabl. Já si myslím, že bude, protože kluci mm. jako Krejčí a Spol, mm -hmm. tak se budou hodně snažit, protože ten Dabl mm -hmm. budou chtít na rozlučku. A říkám ti, pokud se vyhraje double, no. tak jako tady to bude za ta jedenáctka spartanská. Jako. To a jo, to určitě, tak to i Slávě zažila 2019, kdy to ten double. Vy jste měli tři osoby, ne ty tule, ale? Jo, my jsme měli ale mezi tím byl jenom jeden double, se, jestli se nemýlím, možná dva, nebo jenom jeden, teď si nejsem No, to nevím upřímně. Pohár jsme vyhrál, že jo, minulý rok vy jste měli titul, jsme se to rozdělili hezky, jo. letos to takhle nevíde. Ale, ale určitě to říkáš, to říkáš dobrou věc, to bude za ta a myslím si, že jedna z těch legendárnějších do budoucna, to znamená Určitě. útočné trio, že jo, Birma, uh, Kuchta. Uh, a Haraslín. To je takový Suárez, Neymar a Messi. hlavně na to sebe dlouho ještě vzpomínat, jestli vody jde v létě, tak to bude navždy miláček. Sporty. Já si myslím, že hodně lidí teď kon těch kluků tam prostě odejde. Můj typ. A hodně Krejčí a teď je na kauza, nevím, jestli jsi se zaregistroval. <laughs> zaregistroval. Jako, ten dress, jsi mi říkal už dávno, že se viděl na Spartě. Já už ten jsem krát. ho viděl na Spartě ten dress. Uh, něco, něco slávě 88. <laughs> To je prostě úlet, jako, hele, podepisat je úplně, to je úplná chyba, jako neměl to podepisovat. Je, hele, já si myslím, že jsem byl v laufu, že to ani nemusel všimnout, a to, to, jsem, to, bych, to, bych řekl, to bych řekl já. A to jsem rád chtěl říct. On tam Já jsem takový dal, dňáblův advokát. Teď. Přesně, on právě to dneska psal i Kasíkovi, dal to na Twitter, že prostě byl ve úvodě podepisoval všechno, jasně, a jeho nenapadlo. Jasně, jasně. Já, tak už můžeme na to dělat takový, no neměl to připisovat. Neměl, ale bohužel jako stalo se takhle. V první řadě ten týpek, ten dres, je, to je prostě primitivismus mm. jako nejvyššího kalibru. Jako tohle mm. si na dres, to je fakt primitivismus. Jako sorry. Jako je to prdel, ale možná odsaď podsaď. Jako no bych to jasně, vzal. no. Jako, kdyby tam byla třeba smrt SKS, dejme tomu. Jako, jo, jak... ale spodit jako Judas na to. a s... a no. SS. Jako, no, by, no to prostě, já nevím. No. Spíš teď konce Twitter jsou bouří. Luděk Mádl z toho je hotový. To, teď jsem viděl na Twitteru nějakého týpka z Pirátů, ten z byl úplně hotový, protože tak ne... až do politiky se to se dostalo. A to mi nastalo úplně nejvíc. Tenkrát byl taky to choreo, jak jsme dělali kraidovej pro se k těm narozeninám. A že... To bylo vůdce. Že ano, kapitánovi a vůdcovi. Hmm. A někdo si, někdo si to spojil s tím, že prostě ten den měl, myslím, že Adolf, ne, ano, tam ten týpek měl narozeniny, že to má i krejda. Takže to nebylo jako vůdci, Tomu týku z Německa, ale tomu našemu vůdcovi kapitánovi. A takhle míchat jabka s ruškama, to mi ještě větší primitivismus. Z ale toho... pak, když si ty věci také spojíš dohromady, tak pro slávisty, no, kteří jsou líbaví, no. tak ti mm. vyjde moc krásná skladanka. Víš, jo, co musíš já, se brát takhle? Já vím, no, jako takhle. Když chceš hledat, když chceš hledat, najdeš ji vždycky. vždycky. Je, je, hele. Ale chyba to byla, ale chápu obě strany. Chápu i, že jsou slávisti povouření, Oni si jenom rádi teď píchnou, protože prostě není titul, já tomu rozumím naprosto. Já bych do toho vůbec nešahal hmm. osobně a chápu i credu, že mu věřím 100 že byl v euforii, prostě fanoušci na že ho ho, tak prostě no, jasný, no tak a, a po... nenapadnou, že tam mají do takového no, způsobem. No jasně. Ale mě 88, bude... no, a to to má vole každý druhý tady. No, jako jasný, no. třeba. Ale mi vyhrál se titul, tak jako takyhle věci. Jako, já já jako nechci úplně obhajovat, ale prostě chápu, že nikdo za to má nervy, dokážu to pochopit, ale ano. ty Říkám, my jsme chytrý kluci, dokážeme pochopit obě strany. Tak, ano, správně. Jsme, jsme moc dobře vzdělaní na to, že jsme pochopili obě strany. Ale udělali to z Bohemky, tak se tady zvázíme. <laughs> Je to tak. Anebo z a nebo z baníků. No tak nikdy jsme jako nahodil v tu. A jo, prut. vlastně. Výborně. Tak, Zdenda, já jsem byl na baníku, Sparta pro baníku. Ano. No a byl poločas, něco jsem tam prostě, jsem tam něco dělal. A vidím prostě mezi tiskovým centrem a vchodem jakoby uh, na sektory, jako by prostě Možná pod řekni pod tribunu, tím, no. na který to bylo? No, tady, myslím, že to je H A23 nebo A1, něco nějaký prostě dole, pod hlavní tribunou. Ano. Tak tam u toho průchodu, tak já tam jdu, jdu, jdu a vidím vzadu Vojtu Čepa, Izo Mandiase a Ariana 730 a ještě nějaký Týpka, to nevím, kdo to byl. Uhum. A moje hlava Repová řekla: A je je, Izo. S ním jako nemám oficiálně fotku a chtěl bych s ním fotku, jako good feel moment, chtěl bych si fotku. A já vím, že prostě Izo je na tady ty věci strašně háklivý, že musíš být slušný, nedělat to své kreténa, takže já úplně jsem nahodil poker face. Je, ahoj kluci, ahoj Kubo, můžu si tebou prostě prostě fotku? Chvilko, ticho. Vojta Čep, Izomandia se otočili, šli ode mě a jediný Arian tam zůstal. Dali jsem si fotku s Arianem, teď tady máte ve videu, teď ji tady vidíte. Arian si se dal fotku a říkám, to je škoda, co? Protože mezi tím Arian tam se mnou stál a Izo s tím čepem odcházeli a nechali tam Ariana mě samotného. Dávali jsme si spolu fotku. Takže jsme si spolu vyfotili a říkám, to je škoda, já jsem chtěl fotku i s Kubou. Neřekl, ještě dneska jsem řekl Izo Mandias, prostě, aby to bylo jako, že jako, no, možná to bylo píčová říct Kuba, ale asi zpětně, no. Ale jako, říkám, já jsem chtěl fotku s Kubou, no a on, no jo, no, co se dá dělat, no. Tak jsme si dali besíčku, dali jsme fotku, vystrali se, Izo s Čepem se na ní vystrali, nechali ho tam se mnou, no a potom už zmizeli, no. Takže to byl můj příběh i Sparta s Baníkem, to byl jediný můj jako, co si z toho zápasu teď pamatuju zpětně vlastně, že Izo, Izo, se na mě vysral. Mm -hmm. <laughs> jako, no jo, no. Tak bohužel, no, tak. Nejsem první ani poslední, na koho se vysral, no. Tak, Ale ty asi... vole, jako. Je to, to Ariana. Ariana, Ariana, Ariana Miláček, Ariane Ale jestli jim chceš fotku, tak musíš do VIP příště. Na meet jo, and greet. Tak to zase obejdu já a vysedu se na ně já. <laughs> no, je to škoda. No, no jinak vyhráli jsme 2-1, myslím, že to bylo zápas Jenom s no. baníku. Nebo 3-1, teď ani nevím. To já myslím, že to bylo víc do konce, Ano. zápas, no. Hmm. Takže výhra, to už, jako, mluvíme se o hodně dávné historii. Já jsem já jsem naštívil, naštívil zápas tra, s Partičky s baníkem a ty jsi byl taky na zápase, ale ničího. Je ho. to tak, zápas. já jsem byl na Slavy proti Plzni. Letos už po druhé, doma v Edenu, tak jsem byl na, tom, na tom zápase. Ty hodně Blzy nesnášíš. Jo, jo. <laughs> <laughs> uh, šel jsem teda do Kotle a byl jsem tam i se svojí přítelkyní a jediný zážitek, který z toho mám, kromě výsledků, který byl pozitivní pro moji stranu 3 -0, takže jsme byli na tribuně Severa, byli jsme jakoby v tom sektoru hned vedle vlastně té hlavní tribuny Sever, jo. <laughs> takže jsme se <zadali> kartonek <laughs> a kdo jste viděli, kdo se vnímáte fotbal, tak víte, že tam bylo pyro, na se ta velká černá plachta přes všech těch pět sektorů. A já jsem byl v tom sektoru vyložen u levý straně takhle. No a hned vedle mě se nasoukal týpek v pláštěnce, v masce, v kukle. Zr zrovna k tobě. A že, a že, hele, kluci, já tady budu palit pyro, posuňte se trošku. Posuňte se trošku. <laughs> Takže hned vedle mě, fakt jako, že třeba ani ne 30 cm, tak stál prostě ty pek, jenom stál s tím pyrem. To je byl jako takový jediný tak je zážitek, jako ty máš i tak já Tak ty toho, máš pyro. Tak já no mám pyro. A když jsi toho pyromana, jako, jako byl to nějak jako žársto nebo jako smrdilo to? No, nebo bylo, jako... ale uh, pamatuju si, že když jsem byl dřív pod tou plachtou a palilo se pyro taky takhle okolo nás, mm. tak pod tou plachtou, jak se to drželo, tak byl teda šílený smrad a bylo to fakt jako nepříjemný, Oči, ale teď, jak jsme byli na tom vzduchu hned vedle té plachty, tak vlastně mě v oči vypaloval ten žár, když se to do podíval, no, jinak jasně. jako v pohodě. Ani to tak nesprdilo, tentokrát mi přišlo. Okay. Takže Te, v pohodě. Teď jsem si koukal, bylo to 2-1 s tím baníkem. Dobře. Tak 2-1. No takže bohužel vaše výhra i přes Plzeň 3-0, což je krásný výsledek, porazit Plzeň 3-0, to, to je vždycky pozitivní. Je vždycky pozitivní je, no. Takže 3-0 v pohodě. No ale nic to neřešilo, protože další týden. Tak... No, jenom jsme oddalili vlastně vaše oslavy. No. Tak. Že jste nemohli slavit už ten den, ale až a, za pár dní. Ty už jsme mě po derby psal, Gratuluji k titulu. A já jsem byl takový, jako, že já jsem měl radost, že jsme remizovali, ale mm. chtěl jsem prostě tu výhru. Ale bohužel, co se stalo, Lukáš Hrasín, to je ty kluk, prostě červená karta ve stylu. Takže já jsem ještě nebyl takový, jako, že bych slavil. Já jsem mm. si čekal prostě až na ten. Já jsem čekal tu plzeň. Já ještě jako, vím, že jmi, jako máme titul, jsme mistři, ale furt si čekám ten poslední zápas, protože tam to bude jako ofiko, tam bude ten pohár a bude to všechno. Tak teď to tak jako, jenom ono se jako... nic nestane, jako můžeš slavit. No, já vím, no, ale není to taky jako. Kdyby jste před... rupli, tak jako co? No, no to, I kdyby jsme rupli, ale já to prostě chci vidět na vlastní oči, ten titul, jak to zvednou, prostě. A tak v té chvíli pro mě jsme šampioni. Mm. Takže to bude taky to jako završení sezóny. No. no ale co se nedělo, tak díky včerejší výhře Atalantě, mám za to, tak vyjdete z třetího do, do... do, druhého předkola Ligy mistrů. Jo. No my, my teoreticky budeme mít vlastně lepší pozici do ligy mistrů než vy. Což to mi jsem, přijde jako bizár jako svině. To jsem tím chtěl říct, <laughs> že vlastně jako, hele, pojďme být druhý, když je to vlastně lepší. Jako, kámo. jako ty vole, vyhrát Ale tli. příští rok to bude velký boj o tu ligu mistrů. No hlavně už příští sezóny, už ano, bude ten ano. Nový příští formát. sezónu, kdo vyhraje, tak mám dojem, že už od příští sezóny, tak jde přímo do ligy mistrů. No tak tam se bude hrát o hodně. Tam se bude hrát o hodně. No, takže možná, kdybychom hráli ten double, tak nás hodně rovnodí skupiny, ty co se pak vlastně dělá s tím koeficientem, když vedeme my ten pohár? Aha. Tak. Tak podle nic. mě ta Plzeň bude mít asi lepší pozici, která byla finalista. Ale nejsem si jistý. Hele, tady tomu, tady ty koeficienty tady tomu koeficienty, ty já jsem tomu vždycky strašně málo rozuměl, ale jako rozumím to málo doteď. Jo. I když fotbal sleduju, mám to rád. Tak jako zrovna tady ty koeficienty a kdo jde do jakého předkola, kdy, za jaký situace, jestli Liverpool bude třetí nebo poslední vole, hmm to nemám rád, no, protože to, se fakt neorientuju. Takže jsem rád, že existuje účet na Twitteru, jmenuje to český koeficient, myslím, že to je vysvětlí vím. a, a má, máš to hezký. To, to je jako šedá. Vím, o jakém hmm. vlastně je mluvíš. No, a. takže, hele, bude to ještě boj o to. Takže ve středu teda se, sejdeme prostě u televize, budeme koukat na Spartičku, protože je to, to možné, no. Tak. no. co tam dáme dál? Uh, Určitě už bych se posunul pomalu k muzice. No určitě, protože my jsme ještě, ty jsme, oba jsme na fotbale, ano. No, ale byli jsme ještě na koncertu. Ano, také společně, překvapivě. Tak, já mám skoro společně s Labelem, na, no, s Labelem jsme tam nebyli, byli jsme na Labelovi, křes, desky, holy Labelo. Ano. Z první řady jo, chci poděkovat nějakým, já jsem měl to jméno, byl za, přišel za nějaký týpek, no, nějaký kluk s nějakou… Ale, ale se pamatuju. Obličej taky, s nějakou, ale, ale se taky, z nějakou asi, asi nevím, jestli jestli to, to nepropálil. Jestli to, ne to kamarádka, tak přijdu ti hodně štěstí, ty vodoláš, <laughs> ty jsi to, ty vodoláš. Tak, za přišel, nás pozdravil, nás kopačky, strašně milý týpek, nás pozdravil, jak se ne že mluvili, ale dali jsme jako dvě, tři věty. No a jsme pokecali, že milý týpek, takže díky moc z Labelovi, díky moc. Šanou tobě. No, tak šli jsme na koncert, no. A my jsme tam ušli s tím, že se nám jako extra moc nechtělo, teda. No, protože ty čtvrtky jsou vždycky zrádný, no. Musíš v tendenci stávat, musíš druhý den stávat s největší pravděpodobností, že jo, tak to mm. prostě je. Když ještě ze školy, že... z práce, Přesun odkudkoliv, tak. takže už jsi mm. takový nalomený, ty vole, mm. víš co. No, takže jsme se šli dřív. v hospodě, dali jsme nějaký pivko, pak jsme šli do jednoho baru, tam jsme si dali kubali, ty si zdal. Gin, fizz, gin, tonic. Mm, uh, skiny, skiny tak ani jednoho dal skiny skinny bitch. A vyrazili jsme tam teda do Lucerny přišli jsme za 5 minut 12, protože on začínal v půl 11. My jsme tam byli v 22.10 třeba. Mm. Takže jen tak tak. Na může může... No, no, no. A first overall feeling z toho, že tam bylo strašně málo lidí. Na to, že jsem zvyklý. Mm. U Bulhara, když tam má nějaký svůj koncert, tak je to narvaný, všichni se mačkají. Tak tady to bylo takový dost jako. Nebylo, jako Bylo vyprodáno, ale nevy, nevypadalo to tak jako plně jako vždycky. Mm. Nebo jsem blázen. Ale je to možná tím, kde jsme stáli, protože tam, kde jsme stáli, tak my jsme stáli fakt jako na konci už toho kruhu, no půl kruhu, jak to říct. A tam bylo docela dost prostoru. Ale jinak jako uprostřed se to jako hrnulo, že jo? No to jo. A hlavně my jsme, kdo, kdo byl v Lucerně, tak vidí, že tam, jak vychází z té backstage, tam jsme stále úplně u té backstage. Jakoby. Ano, ano, u těch schodů, jak se vychází nahoru, tak u těch schodů, no, za tím reprákem. Tak, jakoby. přesně tak. Takže tam dunilo jako kráva, takže hmm. bylo tam furt toho jeřval. Je to, já jsem strašně citlivý na, na uši, mě vadí, že jde i sanitka, mě to prostě trhá uši, takže on tam furt žval. A já říkám, ty držu, mu, to fakt strašně řbe, A on furt, Zvukář, dej mi to odposlech víc. A já říkám, ne, ty vole, už neodposlech, ty vole. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli ti nepřišlo, že to bylo špatně nazvučený, to ale my bo... myslím to jako vážně teď, jako mimo to, co jsi řekl, protože jsem zvyklý na to, že mm, ty repeři tolik neřvou do toho a já jsem tady vyloženě slyšel víc zlabilů v hlas, než ten být, což se mi nestává. Podle mě to bylo jen z toho důvodu, že jsme stáli As jako tím na... bude prákem. To jsme no. na debelní místě, asi, se to možný, je to Můj možný. No, takže jsme byli z boku, no a začal koncert a jako nejdříve ta labelo, že jo, měl nástup. No a my jsme stále v tím, ještě jako s ledma od nás a prostě Honza se sebral a šel si prostě sednout jakoby k tomu, jakoby u těch, na, krajých krajích těch zdí prostě mm. máš stolečky, takže on se tam šel sednout. protože on mi říkal, že je strašně unavený. Tak já jsem tam ještě držel, právě s terkou tam tak jako stáli a já jsem se držel zuby nechty, že si půjdu sednout za tebou a říkám, tyhle, jako jsem na koncertě, budu tady z terky, budu to tady něco koukat, prostě vydržím to. Tak za minu, jsem se sebral, šel jsem za tebou. <laughs> tak jsem se sebral, šel jsem za tebou, protože ten holila bylo jako. No, live, pojďme si říct, live holila labelo Bavilo tě to? Uh, já, no, bavilo mě, když tam bylo host vždycky, to znamená. Ale tak, tak začnu ještě od začátku jinak. Jednu věc už to řeknu. Labelo tam přišel v klasickém tripu, to znamená nějaké ty své tepláčky, klasický černý tričko, šotovečka, brýle a šála. A ta šála, kterou gavru. má Teď nevím, jestli jsem nemohl co potichu, jsem docela daleko o tom. Ne, mikrofonu, ne, ne, je to v pořádku. Jo? Tu šálu, tu blue baby, blue, baby blue, baby blue, Louis Vuitton, jo. Krásnou, krásnou, Králu ještě hezdi, Kamot... ona se je třpítí. Ty vole, ta je bombastická, normálně, Labelo, jestli už ji nechceš, tak… <laughs> tak jdi na Vinted. <laughs> na Vinted. <laughs> a, a takže to, a pak mě bavilo, ještě tam byl s to znamená s uh, Bulharem, Arianem, a, arianem a uh, s Murou, Nicktendem. s Nicktendem, s Murou a taky s uh, Domem. A, s Tak máme všechny, ty vole. Jsme dali dobře. Máme všechny. Takže úplně plná stage, strašně moc lidí, tam bylo strašně jako strašně moc. lidí. Byl tam i Klebol, podívat. Ano. prostě, jak on se jmenuje, ty mi byl Ice. IC měl vole zase kalhoty až pod perdelí. Jsme modrý boxerky. Ty yes. Bylo dobrý postrávačky. Jako. Ale ladilo to k té šále. Jo, ladilo, tak <laughs> prostě Ice, to je prostě hype man. No takže hrál ten lahoje labelo. A tvoje jako dojmy z toho, pocity dojmy. No, jako, tak těšil jsem se tady na to docela dost. A takže z hosta, mě to bavilo. Někdy jsem byl sám, tak mi přišlo, že to občas neudechal. Hodně neudechával, hodně vynechával. Měl tam half playback, takže tam… Posti... Což ale s tím jsme do toho šli, protože bylo takové prostě… Je, on Já jsem tam... říkal, hodina a půl show nedá určitě, taky to bylo hmm. hodinová, že jo? ale hodinovou prostě by neudechal. To bylo vidět, že, že tenhle label je prostě rychlá deska a on to nestíhal. Se hmm. sám sebe nestíhal, hodně, lidi, hodně věcí vynechával a… To samozřejmě nic proti němu, protože lidi ho doplňovali často, když to se prostě stává. Ale ono to je jako dost otravný, jako když tam prostě na to, když to jako posloucháš nebo něco a on prostě ti říká jenom Uryvky. Urivky, takový, jako, že tady máš to jako celistý, ale tak jako chápu, není to zpěvák, je to, je to vyhulený reper, víš co, takže jako... a, a, co bych chtěl řeště, ještě zmínit, tak je jedna věc, a to, že na dece na deklu, kámo, písnička, na kterou já jsem se nejvíc těšil, na kterou já jsem tady nejvíc vychvaloval, tady, tady, Řekni tady, to, tady u toho pultu, tady u toho mikrofonu jsem to říkal, v těch sluchátkách jsem to slyšel, na dece na deklu, že nejlepší písnička z toho Alba, tak po 45 vteřinách bych tak ohradnul. To si přehnal. 35 a důvod toho jako. 35 vteřin, tak to pustil. Lidi, to s ním nejeli, protože už bude taky unavený po tom začátku, po tom úvodu, já nevím, 4-5 písniček. Nikdo to nejel, lidi moc neznali text. Ale bylo, hej, vypně to, je to sedou, hej to, to nebudu, pokračovat. A já jsem, to ta píčka, kterou já jsem si stoupnul. Mm. Z toho stolu. <pií cla -ų> abych to viděl, abych to slyšel pořádně. A po 35 vteřinách jsem se zase sednul. Ne. A jsem <městil> z toho hovno. <pafta> On začal to hrát, já jsem se na tebe otočil a jakože jo, jo, ale už to, už to, bude, už to bude, jo. Tak když jsem se obnul. v těch 30-40 sekund od, odplynul, a já jsem se zase, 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 na tebe otočil a jako no tak je to v píči, no. <laughs> a v tu chvíli, podle mě, jsem šel za tebou. Jo, jsi jo, jo hlou, podle mě, jo, to byl tady moment. Na no, Dece Radiku jsem šel potom za tebou si taky postěžovat. Jo. Mám řekl, že to Spotify, jo. Ano. Máš nějaký typ, co je nejposlouchanější track a nejméně poslouchaný z toho Alba? Má nějaký track, track, track? Nejposlouchanější bude tak já se tam podívám. A teď bych si tepnul od vůlka, že mm -hmm. s Nick Tandem, že to potahal. S Bulharem si myslím osobně, že ne. Mm -hmm. Ale úplně high, tady pokoj. Pa, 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 pa. Diváci, ty půjdete s námi. Si, že, jste, že s tím Nick tendem bude asi nejvíc. No. no takže, sveky v naší DNA s Nickem, 112 tisíc posl přehrání poslechů. Mm -hmm. Only the, the Sectast s Bulharem 140 tisíc, neposlechnější. Okay. OK. Druhý neposlechnější. první labible. To no, má tak, no. tak to, úvodní. 186. Ale tam strašně velký ten propad. Bible je 186 a UPH 97. Hmm. Takže to je Aha, skoro dvojnásobek. Takže i v lidi se nejvíc vrací k Laby Bible. Uh -huh. okay. A hlavně na Dece na Deklu, naše nejulíbenější z toho Alba. To nejslabší věc. Druhá, třetí nejslabší, 70 tisíc poslechů. Ty vole, jak je to možné? Přitom města mě to, Ta je pe, prostě tak nejlepší, no? Ale já jsem teď dokonce koukal i. Já už bohužel to najdu teď jako rychle, Já nebudu to dělat. Já jsem koukal, že Apple Music začal dělat to, co začal dělat i před Spotify, mm -hmm. to je, že ti to neukazuje jednou za rok nejposlouchanější tracky, ale už teď jednou za měsíc, co si poslouchal. Jo? Jednou za měsíc, jo. No jestli no, každý měsíc, jakoby, že ti to ukáže, na konci měsíce to si poslouchal nejvíc, jako to dělá mm -hmm. Spotify. No a já jsem na DCND měl nejposlouchanější za ten měsíc, kámo. Jako fakt? Mm. To je vol, tak to seš jako teda. To se mi fakt jako strašně líbí. To si zabil. No, takže pojďme zpátky teda do toho, do toho koncertíku. No, od té doby, co začal hrát potom už starší tracky, což je Faceto Diamant, uh, prostě ty starý, prostě ta ty starý tracky, prostě, tak to začalo být jako, jak to říct, na pro Proper koncert, prostě. Že začalo to lidi bavit, byli víc jako nažavený. Mm -hmm. A začalo to lidi bavit, no, že to jsou to prostě ty klasiky, no. A teda musím to on fakt... říkal, top, že to má jako five, jako no, klasiky, prostě, no. Prostě to pět tracků, co ti budou živit už na, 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 na jo, do Jo, světa. jo, jo, tak, no. Ještě jsem zapomněl poslední nebo taky dvě závažné věci. Byl teda křest, ho, a ty desky pozval jsem nějakého babeže, tak jsem tam lehl na zem, polil ho vodou, takže to bylo jako hezký, to bylo, bylo dobré. No ale následující ten talk. No, ten byl těžký. No. Ten byl jako těžký. Uh, začal tam říkat, že prostě na, uh, na tu hudbu sere. Jak jsi říkal, pojďme se jako já se s vámi podívám, jaký díl off to byl, protože já se k tomu chci vyjádřit ještě. To byl podle mě ten předposlední, případě. Byl to sedmý zápas, 19. dubna. Uh, Off-Season Podcast, tak tam Labilo právě, Bulhar, Bulhar se ptá, jako co ta nová deska, tak Labilo říká, to stejně jako koncertu, že to je prostě hudba o sere, že o to nebaví, že prostě bude, že o to sere ten mástry, že se musí starat. A prostě úplně na to nakydnul, že se u desku nechci nic mít společného, že nebudu dělat klipy, že na to mm. úplně sere. Mm -mm. Můj názor, tak se seber a vypadni, jako promiň, já jako tvůj posluchač a ty mi říct na koncertu, na křtu i v tom podcastu, že tě to nebavíš na to sereš, že tu tomu nechceš vůbec nic obětovat. To je pro mě úplně fusutí do ksichtu. Ale bylo sorry, ale fakt jako mě to mi nasralo. Jako mě... Já nevím, jako jenom na to nakoukáš ty, jako, ukážte, jako že i tvůj, nebo i oblíbený. Ty... Já, já tam tak, že on prostě takový je, že to je jeho osobnost a hmm. že to je to, čím on tu hudbu prodává, že mu to je právě jedno, že jako si z toho dělá prdel. A no ale pozor. Víš, že to je takový ten styl, že to je to, co možná lidi dneska hraje, že už nechtějí, jakoby, spousta lidí nechce repery, který ti flexej Merglem, který ti flexy penězma, Gucci, Prada, Louis ale chtějí právě repery, který žijou taky takový ten v úvozovkách i ve třiceti ten studentský život a repouti ti o tom. Víš, že Jasně. jsou jenom vyhulený, bych ochlastaný a takovéhle věci. Řekl to krásně, protože si zase vem, že ty předchozí desky, Faso Diamant, Pop, Auto tak to je všechno právě, co se nám líbilo na Labelovi, hmm. že jako v píči, že si repuje o tom svým, nikam jako to prostě, neflexí. Ale že v té tí desce tam prostě flexí a má tady ty svoje, jako, ne ty svoje, má ty maníry, že prostě mm. se se v naší DNA, prostě Otis, Origo tady, prostě není to on, že si hraje jako na tvrdýho repera, pojďme něco flexit. A to mě právě možná na tom sere, že takový prostě on není. A teď když ti tady to řekne, že prostě že na to sere, že to nebaví, tak mm. se sebe A ten, ten křes už nedělej, vyser se na to. A on tady to ti řekne, že na to teda sere, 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 a potom ti řekne, za rok se tady sejdeme, já jo. nic dělat nebudu. – mi... Protože nemusím díky tomu do práce. – Tak Nemusím kvůli tomu, že udělám jednou ročně lucernu, nemusím jít do práce. Tak se tady střížně se sejdeme. A všichni jo, jo, jo. A já úplně dělá, jak mě prdel. <laughs> jako já přijdu, <laughs> fakt jako, co nebudu určitý rok, jako sorry, ale to už jako fakt ful do ksichtu, jako tohle. Já, možná to je kvůli tomu, že jako hodně v té rap game máš prostě jako hustlery, že prostě máš PTK, PTK sorry, mm -mm. který prostě furt něco sype, grindí to, prostě tady prostě grindru, prostě furt něco vychází, starej se o to, kluci z rychlých kluků, kluci z kluků, no, prostě všichni vlastně. to jako sypou, živit, prostě starej se o tu svoji komunitu. Labelo mi teď tím dal najevo, že mě má úplně uprdel, tak já budu uprdel jeho. I když tě budu poslouchat, ale mám tě uprdel, prostě nemůžu tě brát vážně. Sorry. Jo, tak já, ale furt stojím za tím, že to je asi dělal v advokáte na rameni, že to je takový. Já jsem to, jak to, to, jak to prodává, víš, jakoby, že to je ten jeho prostě styl, že chce no. prostě jiný. No, je. Ne, neřek ne, neřekl bych ani na sílu, fakt, to tak, fakt, on takový je podle mě. Okay. když slyšíme ty podcasty, byla, byla tak jako nahlídeš do jeho jako soukromí víc. A tohle. Tak tyhle i v tom soukromí podle mě musí být strašně, jako, že ho nic nezajímá, že jenom prostě jenom sedět doma a hulit. Jako. No, tak, tak ať, no. Říkal, že měl takový období určitě jednou. No. Nevím, jestli se do toho zase dostal, ale pak říkal, že, se chcou, že teď si koupil Pejska, že jo? Tak třeba ten krásný Pejska. Super, jak, e, teď jsi, viděl jsi tu storku u je... jak se na své skákalo. to bylo jo, super. To bylo ne, takže jako, ale se tady to pro mě fakt jako palezolu za tady to. A hlavně, yes. ještě teda, já nevím, možná si mi říkat, že to je jako cringe, že to je jako tady fans Jaký? Já to neřeknu to slovo. Tady tyrujeme. Ty to neřeknu, kámo. Fantazirujeme? Díky, fantazirujeme. Ten <laughs> debil, vle. A on ta říkal právě v tom podcastu, v tom díle, že udělal tu desku tady to a že pak stejně potom, jde, potom jde a slyší právě někoho, kdo mu na tu desku prostě nadává hovna tady ty jakože Jako, že mu to jako haní a tak. No a to jsme podobně byli my, protože v té době. To možný, no. V té době to tu to recenzi na tu desku nikdo neudělal, jenom my. Koukal na YouTube všude, takže asi musel vidět náš podcast, že my tady jako říkáme, co se ti se myslíme, takže toho taky nastralo, že je to, on dělal jako, že mu to je a potom ho že mi tady řekne o nějaký věci, že nás, mm -hmm. nás, nebavilo, tak ho to nastralo. Tak jako, chceš, aby to lidi bavilo, nebo ti to je úplně uberdelé? tady se už vlastně točit už kruzí, takže pojďme trošku to. Toho. Ale jenom jsem chtěl jako tady říct, že prostě bylo koukám ten podcast, tak ho to nasrl a to stejně říkal v, v, tom tí černě, že už dělat desku nebude, protože pak se něm útoční jako zhanějí prostě. A zajímavý, dva týdny potom, po na té naší recenzi, týden a půl vyšel právě Láďa Sinaj. Čau Láďo, shoutout Láďa Sinaj. Byli s klukama s, s, Mokrášem a Shadow Dropem. Ano. Byli a mluvili taky o Takže... A teď ale důležitý, co říkali, to řekni. No, vlastně, já bych řekl jedna jedný s Svým názorem určitě jedna už tak zhodnotil, zodno... ře... se, jako sešli. že bylo už není takovej… To si řekl, vole, bej... tak to jsem hodně teď. To si zabil, kam. Kam? Že, že, už nejdu takovej... ty vole, už <laughs> do mikrofonu, na ty vole. Že už není takovej… Uh, jako to bylo, no, no právě. Ale jako, svůj. hele, my, jsme, se o to tom bavili, několikrát jsme se o to tom bavili, jestli je lepší, se posouvají, nebo zůstanou stejný. Jo, to záleží na každém. No. Tady se posunul a není ten názor Právě, že nebyl jiný. Ale mně přišlo ani, jakoby, že to leblo bylo říkal, že mu ho sere, že mu to někdo haní. My jsme mu to nehanili. Ne, my jsme, my jsme jenom... naopak to jako se snažili pochopit, co nejvíc to šlo. Ach. I ty texty, že jsme to rozebírali, a vlastně bylo řekl, že ho sere, že v tom hledáme něco, co v tom není. Ale jako, tak, tak tím pádem, jako, já nevím, jako, jako, tak jako, co mám dělat? Co mám dělat, jako, tak mi to děláme podcast. Tak, to hodnotit beat, nebo bez textu, nebo, nebo tě, ale, já nevím. Ale něco vydá, tak mi řekneme, Labelo vydal album, běžte si to pustit. A nebo to, to bude recenze. Jako. A napište tam svoje názory, <tězí> a pak se tady všichni sejdeme. Ať mrdá vás, ne nás. <tězí> no, crazy. Takže pojďme už od toho Labela, protože tady jsme se zasekli teda zle na Labelovi. No a pozor, že já kecám, kecám, blbosti, protože tady máme obrovský příběh. My jsme, připovídali pro pár slov z Jo, vlastně. Ježíš, no já jsem to úplně zapomněl takže teď, ale… já jsem potkal Izá, dostal jsem vygoustinou. My jsme potkali Nika. Tam už goustin neproběhlo, tam už proběhlo… To řeknu fakt jako s úvodovkama kamarádský bokec. On zochop se toho, ty vole. Jako tohle je story, ty vole, já nevím. Jo, tak prostě Nick ten už si tu svoji část odbil. Ten tam měl jenom jeden feed. Jo, takže, tom, takže prostě to už měl po sobě. Špak ten pultík, DJ a jenom tam fedl s drinkem prostě. <laughs> a byl tam u něj i Rayfus Rufus a ostatní prostě nějaký jiný, ještě čáva. No. No a Nick ten z nějakého důvodu, nevím proč, nechodil pro drinky do backstage. Ale chodil právě okolo těch schodů, okolo těch stolečků, kde jsme my seděli, a chodil nahoru na bar, jo, po těch schodech. Jestli víte, jak je, je Lucerně, kdo to zná, tak víte. No a prostě, Nick ten doprošel poprvé, okolo nás a šel se pro ten drink s refusem. A když jsme se na, se, své podívali, že oh, what the fuck, to stejně. OK, dbolik ten do. Okay, ty vole, úplně jak, jak nějaký holčičky malý, mm. že? No a najednou jde na zpátek a říkám Zendovi, čum čum. Je, čau Niku, čau. Tak jsme se dali pěstičku s Nikem, on zár, zár, nevím, co ani říkal pořádně. Něj, to jsem jenom čau, čau, A šel zpátky. No ale jako nic, nic jsme řešili, jsme se neřekli, prostě dál, Šli jsme od toho. Pak jde Nick ten do podruhý, třeba za dalších 10 minut to zase pro drinky. A tam byl takový schůdek. Přes byl takový schůdek nebezpečný, jo, takový růžek. Pardon, tak už loupím. Poprvé nešel pro drinky, šel, pro, šel na cígo, pak šel pro aha, drinky. A teď kdo kouká na YouTube, teď víte, o čem on bude mluvit. Tak, mluv. Ten růžek, ten schůdek, vám jsem z něj dal. Dám, on to, to speciálně vyfotil, aby vám to sem dal. Víte, jak na vás Tak. A Nick ten dotrašel a zakop. A jak zakop, tak Rejf z těch chytit a spadnul málem na Zendu. A začal mu říkat, ty vole, já ho to vždycky zakopnu, ten blbej mužek, ty vole, to je strašný, ty vole, to je v prdeli. A šel dál. Zuby, zlatý zuby se mu blištěli, ty vole, přes kámo. Takže jako prdel, no, tak jsme se tomu všichni zasmáli a říkám Zendovi, čumáš na zpátek, tak mu z prdele řeknu bacha na ten schod. A já ani nevím, proč to napadlo, je to strašně trapný, jako zpětně, kámo. Je to trapný, ale, ale, ale to prostě děláme. <laughs> prostě jsme měli prdel, ne? A já vidím už z boku, že jde prostě, už jde nikde po schodech a já na, na, Honzu. Už jde, už jde, už jde. Takže on to se připravil. Polknul. <laughs> Polknul se. Připravil se, šel. A ty. A teď najednou. Já jsem neudělal, jak toho někdy on teď za protože jsem nechtěl řvát, tak kde Za Tam, újmu, jo. Ne, ne, aby si mě všimnul. <tost> tak já jsem kámo, jakože po trochu povstal a začal jsem mu tak na rameno. Niku, Niku, bacha na ten schod A on, jo, jo, kámo, jo, jo. Já oni něco kopnu, jdu pro drink, Ty, jinak ne. Jo, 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 dík, dík. <tost> Ty vole. Ne, jo. tak jako fakt jsme z toho strašně chceli, kámo. To, to jsme chceli, já hlavně i z toho důvodu, protože jak on říkal, že na mě někdo spadnul, nebo na nás vyložil, že je obrovský, že na nás spadnu. Tak on odešel a my jsme se na sebe podívali a oba dva jsme se shodli, že jsme se, že jsme se nebáli, ale že jsme se úplně lekli, že nás jde vyhrotit za to, co tady říkáme v tom podcastu. Jako, fakt jako výpad, tak to je pro fakt jako nebezpečné. Jako, že jako nás úplně zmidli úplně, že na nás prostě jde, jako, a my úplně ty co je, je. A oni jenom, hej, jsem zakupoval. No, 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 vlastně, jsme se tomu ani moc vlastně nesmáli v tu chvíli, se tomu podívali, jestli, jestli, jsme o to stejný vlastně. my jsme Byli, my jsme byli v šoku, ty vole, vlastně, no, že, že jo. Jestli, jo. Podíli, jestli nás ještě na s že jo? ty vole, <laughs> to, <laughs> to, to, úplně. Takže od té doby už tady nebudeme hadit Nektenda. Yes. Ale dneska máme ale, bohužel, co máme? Ale co Niku, Niku. Nik, Niku. Ty na to koukáš. No. Shout out. Hele, Niku, aspoň, aspoň ty se nás pozdravil. Yes, pokecali ne, jsme. Ne, kolega, no. no. pokecali, tak. No, tak víš, máme jako fakt zážitek. Máme zážitek. to super. S ním, no. Takže díky, díky, za to, díky za ten zážitek. No, tak pojďme už na tu hudbu asi, ne? Už máme všechno zase za sebou. Je to tak? Už to protahujeme teda dneska. No, nevadí vůbec. Teď byly krátký díly, tak teď máme co řešit. Jestli to tak? Ulodina v klidu. V klidu. V klidu. No tak začneme teda. Vykopávám první novým rap newskem, hudbou, trekem. Na TikToku nám Kylin poslal nový leak, snippet, window šápa mm -hmm. Dal se nám jako oficiální sound, pozor. Ano, to oficiální sound, takže já už jsem to hledal na Spotify, jestli to je jako už normálně uh -uh. vydaný, není to vydaný. No a teď teda, když mám na forum page, na TikToku, ono reálně, teď, když chceš dělat přesně ten formát, co děláme my, jako podcast o repu nebo říkat jako rap news, tady ty věci, nejvíc jako relevantní. Ano, relevantní nejvíc zdroj informace je fakt TikTok. Jako, a my ho tady několikrát minujeme. Ano, to je nejhorší, že my vybráme, že jsme kidiáci, co prostě jsme na For You Page a jdeme bomby, mm -hmm. ale tam prostě vidíš úplně všechno. Mm -hmm. Takže Shadow TikTok, shadow, shadow, China. No, takže tam Kellyn už teda teď takhle líkuje ty tracky Děti, nebo děti. Lidi už na to prostě tancují, dělají tam tanečky. Jasně. Velký trend. Takže to, co přesně chceš, v té generaci repu, vydej, vydej track, který prostě bude návykový, kečii na TikToku a v A Hlavně v to funguje, protože ten sound už to byl, podobně jako to bylo dilema, závorka over you. Jo. Tak to bylo taky jakoby, jak se to jmenuje? trend o přepoužitej sound, že už je vysemplovaný. Jo, ano, tak tady to je taky semplovaný, ne úplně. je to tedy do češtiny přeložený. Ta, ta, jako do češtiny. Říkám to dobře, tak jako. ne do češtiny, ona, to, ona jenom říká, jako by to. Baby, ty jsi window No, jo. takže kdyby to udělal jako úplný cover, tak je to jako. Jasně. Ty jsi, jak to říct, jako. Ty jsi oknový nakupovač. Okunový, okunový, <laughs> já jsem si to chtěl jako i sklonit, jako že jsi nákupčí přes okno, nebo něco takového. Sračka, nejsi okay. co to radši. No takže to tady už teda jenom v TikToku, je to na tom nějakých stránk, na, na, Instagramu je to všude. Mm -hmm. A zní to dobře. Ještě Motezvý. byl jeden lík. Ještě jeden? Ano, uh, na Majalesu, prosím tě, tak pustil no. lík. Nevím, Fakt jsi slyšel. Hmm. Nějaký holčiny to tam, na, nebo v tom videu bylo, jak on šel potom od toho líčického pultu zpátky těm lidem. Tak to jo, jo, se viděl, nepamatuju. Jo, jo. A znělo to podobně jako Sante, jakože že taky používal takový jako chorálový sound do pozadí. Takže určitě na album se těšíme, protože teď obrovský jméno, obrovský čísla dělá. Obrovský. Aha, a mě. nesmí nás zklamat, no. Po dvou letech by to mělo být album. Já si myslím, že tam tento album bude plný takovéhle jako… Taky to, uh, co by měly být trendy, tak, tady, jako na Montana, bude to zkoušet. Tak no. bude, bude to prostě trendy album, ale samozřejmě, můj tip, že tam bude mít třeba jednu, dvě, něco jako uh, podvod. Takový ten jako mm -hmm. po, poklidný, je, takový taky je, ten love song pro ty holky. A to tam bude mít určitě. Pak tam bude mít třeba tři, maximálně tam musí mít jenom tři, tady ty nějaký jako, jak to říct, trendy, tiktokový hmm. soundy a zbytek prostě bude poskládaný z feetů a z nějakých jako balanců úplně všeho. Hmm. A bude to podle mě jako kompaktní dobrá deska. Takže jsem to moc těším. A podle mě to musí být už před létem, protože mají. Určitě musí být, určitě musí být. Mají spolu, že jo, rychlí kluci mají v, v Brně ten festival, ano. který teď teda promujou zle, takže se bojím, že asi moc to lísky nekupují ty lidi. Já se vám podívám, kolik stojí právě vstupenky. Jak, to, jak moc Rychlí kluci jako jak bys to nazval? Microsoft jako fest? Nebo... nevím, jak se to jmenuje, bohužel. Protože nejsem z Brna, tak mě to nezajímá. No jasně, no. A to je právě to, že to prostě byl show z Microsoft, Já než to takže já si můžu povídat dál, jo. Ale... No, tak jenom já, jenom jakoby, si tak jako typnu předběžně, co by tam hovořit za feety, tak za mě určitě Viktor Šín. Z rychlých kluků tam bude podle mě určitě Stein i Kojo, takže využije všechny svoje. válečníky, všechny své válečníky, to pěkně. buď se na to vykašle, nebo ne, protože mají spolu celý album, takže vlastně by nemusel být. První vlna A 12... bude chtít určitě snik ten den s Izem. Sorry, jsem tě úplně jsem se na Pohodě, pohodě. Sorry. První vlna 1250 korun, zatím první vlna, je to, na... je to poslední den v srpnu, takže rozlučka ze školou, která s nemá. A má tam být Kojo, Cedric, Butter Club. Más, má to nějaký másla. – Butterclub, To neznám. – To jsou nějaký másla, no. Matthew, uh, Similin okay. Life, Stein, Sheen a Kellen. Jo, Similin Life, tam bude mít určitě fit za mě. To si myslím, že určitě. Je. S tím mm -hmm. teď hodně. Uh, možná tam třeba se ukáže i mohl by klidně i ten Iso, Sheen, někdo jo, jo prostě to jsem bude... říkal, no. tam bude mít méně... jo, sorry, já, se mě já si jen jsem mě ale že si Living Life, to jsme, to jsme nahrál docela, na to jsem myslel, kámo, mm -hmm. tam, tam bude za mě určitě zle. No, takže jako, pff, já se těším, já se jako podívám s kolik má posluchačů, typ mě mm. 900. Ty, a to je, jako podle mě máš podle mě i pravdu. No, 758 tisíc. A no, tak mu to mm -hmm. něco. no. Ale tak jako ty streamy mm -hmm. má nechutný. To je, fakt... je to dost, no, tady, tak, je to hodně. <laughs> Samozřejmě. No tak jo, tak jdeme na další track, Rohony, Adam track Berlín. Guten Tag, Hezi, willkommen in unseren Weg, vole Prák. To, jsem zabil. <laughs> Takže, Adam už si ti tady Google. No, začneš ty nebo začít já? Začni ty, začni ty. Kamaráde, tady to jako za mě už je spole, ale... ty jsi tady nenapsal, ale promiň, že tě to, že Rohony má tu novou, nový track s tou Spartou. Co napsal? Jsem, já jsem, to, já jsem teď, to tam právě chtěl vložit úplně na konec. Jo, takhle, tak promiň. Ale tak mluv. je máš úplně nonzo. Takže, nový track Berlin. Long story short, udělám vám tady spoiler alert. Berlin za mě vyhrává jakoby hudební vyrilíz týdne. Nový díl. Aha. Ten Berlin mě fakt baví moc. A okay. je to díky normálně Adamu Mišíkovi. Ten hmm. Adam mě tam prostě baví moc. To souhlasím zle, ale hodně zle. Adam souhlasím. je tam prostě skvělý. On prostě jak je takový, já to, nechci to použít do ale je takový jako z co se nám líbí, že prostě taky ty protahované referény, takový jako je to, hodí se do toho, jo, je to pěkný, pak to roháč do toho přijde, prostě je takový drsný. Vlastně ten jeho text moc nedává smysl. Já, já moc roháčů text si moc neposlouchám, teda, Ale s tím Adam Mišík je tam moc, moc se povedl a baví mě to celkově tím vibem. No, vlastně, jo, baví mě to i, vlastně i ten kontrast, že tam máš toho měkkého Adama Mišíka Aha. a tam máš Adama Rohonyho. Kontrast. Kontrast a to mě tam baví. A baví mě to moc, teda, jako, má to. Vyšlo to, ty vole, kouknu se 10. května, což máš 10 dní, a má to už 213 tisíc streamů. Mm. To je jako randa. No. To je slušný. Wow, to, to si je... Do, ani toho labela, jak jsi říkal, no. tak neměl ani u je, To je. Jako, treku, no. uf, to je jako randa, Takže nejsem asi jediný, kdo to jako baví. Co ty? Hele, uh, jako takhle. Ten kontrast je tam super a vyhovuje mi Adam Myšík poslední dobou hodně, když dělá s reperama, vy Sergej Barakuda, dva treky, uh, začárou a. Přes čáru. <laughs> nevím, to ne? z toho Bengru, jak se to jmenuje. Uh, jo, ten prach. Prach. Tak uh, to jsou obě jako super písničky. Dělá to ten myšík, neříkám, že ne, nebudu lhát. Teď dokonce vyprodal Roxy nedávno myšík. Protože bude tam chtít lidi pochcat. A <laughs> to je tak trapný, ty vole. To je tak trapný. Vždycky on už se proběhl ten koncert dokonce. No, ale, já nevím, já ho neslyším. A už taky nevím. Ale jako, <laughs> asi mě to úplně neoslovilo, možná tak jak tebe, ten track. Nebylo to, že bych se ho na loop, mm -hmm. to, to, to tady jsou jako jiné věci který bych si jakoby pustil. A líbil se mi k tomu i vizuál, jaký klip, byl super natočený, líbily se mi ty prostředí, jakože oni tam jsou dva a jakože s těma, bylo to s těma slečnama, že jo, nějak. V tom To be no. Roháč neměl žádný dresparty na, na sobě, A hlavně moje teorie je to, že tam v jednom záběru tak Roháč má tašku ze Supremu hmm. a v právě na tom kávru i v tom klipu má oranžový jakoby tak ten back prostě jo jo. u tu ledvinku. Tak si koupil tam hned si to za no sebe. to je prostě, to je ono to, To, je ono. <laughs> takže jako, osobou mě to úplně nějak jako silně, upřímně. Jo, to mělo. Ale, myšík no. za mě je teda tady bombastický. Hmm. Roháč se mi začal líbit až v momentě, kdy taky překlinul do toho autotunu. Z toho tvrdého roháče do toho někčího, A v tu chvíli mi to písnička, kdyby tak byla celá, tak je to za mě top. Jasně, jo. jo. jo? Tak abych to vím, že třeba nějaký, ten jako mm -hmm. myslíš, že tam prostě, no, jasně, no. Protože on tam, jak to se změknul, tak tam začíná tak jako trošku nerepo, ale zpívat trošku. Mm -hmm. a, a fakt mě to baví. Berlím jako za mě moc, moc se povedlo a fakt super jako. No a díky, že jsme mi připomněl ještě toho maneného roháč z Praze na Letný. Nevím, jak se ten track Letná asi se bude jmenovat. Taky nemaximinová. Ne. Uh, takže už se tady taky líkuje během, no bě, asi po celým. No jako to spartě... nevyšlo už oficiálně? Ne, ještě ne. Spartanská komunita tady rozjíždí zle jako líky. Už se to pouštili kluci v kabině v Boleslavi. No, spartanská hymna jako. Hmm. Je zase vysimplovaný proces nějaký starší track. A no, je to vysamplovaný zase, jako předělený jako nějaký hit do něco jako je Sparta on fire. Jo, jo, Takže to jako je ten stejný princip. A zajímalo, zajímalo by mě, kdy se to bude hrát jako jestli se to bude hrát jako před zápasem, nebo po zápase, o poločase, nevím, třeba o poločase by to nemuselo. O poločase být, asi, no. to protože, takový neškodný. No, protože to. před zápasem máme hymnu, Právě. o poločase můžeme mít roháče. A po zápase má to taky něco to po jasný, Na srdci ex. Já, ex? ex? ex. S, ex. S, se chtějí říct Vojta Dyk, <laughs> No, takže uvidíme, co to bude. Ještě to nevyšlo, ale to jako nemá si cenu řešit jako hudebně, to prostě bude prostě jenom jako, že se na tom, na tom a bude s fajn jako. A jenom, říkáme jenom jako, že to vyjde. Takže je fajn. Já fajn. jsem se jenom jednou nějakého toho líku. No. Já, se, už já jsem to přeskočil vždycky. Já se těším, až to bude jako na sluchátkách, až to užiju. Tady ty líky z jako toho Twitteru. No, no, tak. Máme tady další, uh, dalšího pána na holení. Mm -hmm. I když tam není moc co holit, protože on má trojku, po celý hlavě. Honzo, <laughs> je to tvoje. Tak uh, po vzoru Ameriky, opět jsme byli pozadu, opět až teď něco přichází. Minule jsme se tam bavili, že by to chtělo nějaký býv tady. A možná se nám tady jeden rýsuje. zle rýsuje. V jsem použil slovo rýsuje. <laughs> uh -huh, to si použil chytře. <laughs> uh, no, Hector vydal track s názvem X Ops. Jo. A jde o to, že v Určitou chvíli se okamžitě rozjel vlastně, jak se tomu říká, teorie, nebo nějaký, jakoby. No, zase hledá senzace. Hledá se, se senzace <laughs> s tím, že uh, Ektor vlastně poukazuje na smeka, útočí na smeka tady tím trekem. Já jsem v osobně nic jako liricky tam nenašel, co by mělo naznačovat, že to je smek. Nevím, jestli tě se něco jako objevil. Já jsem to poslouchal natolik, že jako nevím. Leda to, že teď seš teprve na vrcholu, tak zmlkně zase půjdeš dolů, nebo něco takového tam bylo. Ano, teď to... jsem to zřímo ani jsem nechtěl, no cap. <laughs> Já jako už mám na sobě, jo, na sobě, před sebou genius, takže já už to hledat. Určitě, to najdě, tady tu pasáž a prostě řekni přesně. Co uh, to můžeme pobavit. Jo, já to právě hledám. Mm, mm, mm. jo, bej tebou, koukám do no země a žádný býv tu nevyrábím. Mm -hmm. To tož mi přišlo jako, jako jediná věta, která pro mě, a ty si chtěl ještě tu druhou, ale kde ono to bylo, ty Říkej mi to ještě jednou, ten. Já už nevím, to nevadí, ale důležité je to, že vlastně uh, celý ten beef, no proč by to měl být vlastně beef? Vzniklo z toho důvodu, že Hector byl opět u Ládi Synaj, takže shoutout, Láděl. A Hector tam mluví o tom, že uh, on nemá zapotřebí se s nikým disit, on nemá potřebí s nikým vytvářet beef, že uh, prostě on je tady nejdál v úzovkách naznačil, že on prostě jakoby i kdybych chtěl, tak každého může vlastně v podstatě zničit, tak to na mě jako vyznělo, tak jsem z toho pochopil. A Hektor uh, řekl vlastně, že nemá zapotřebí vytvářet tady žádný býv. Na to si stěžoval, že vlastně nevyhrál nikdy žádného anděla, mezi tím co Hugo. Smek tvrdil, že to taky nepotřebují, pak se s tím flexili. To je důležité. Jako říct. Pravda. to je pravda. Ale. Smek podle. na to zareagoval. Opět můžeme se že ale určitě to bylo na to. Víme všichni to všichni. Prostě hmm, jsme to, to zareagoval Insta po několika dnech, ten už ten podcast vyšel. Uh, já jsem ty anděly vyhrál, protože jsem fucking winner. Dal tam tu svoji písničku, jako že winning, winning. Winning. A já to možná budu moc i ocitovat, protože ty už to tady najdu. Za tři hodiny zareagoval Ektor. Nevím, jestli najdeš třeba obě storky. Ty to máš vyskrýnovaný někde? Uh, no, to jsem možná měl, tak on tady hledám tak jako na sílu. A... No, tak už to mám před sebou. Takže, Vyloženě. Smek začal. Smek. Rád bych se vyjádřil k tomu, proč jsem asi šel, proč jsem si šel přes Anděla čtyřikrát. Protože jsem kurm winner. Mm -hmm. <laughs> Hektor odpověděl: Nezapomeň, že na začátku je to vždycky emotikony. Ha, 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 nevím. Jasně. Ha, nevím. Jasně. Potom je to oči, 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 nevím. Brčím, nevím. Jasně. Tak ty si to jako, jako že řeče, vem, čak... vem si z toho, co chceš, jo. ale víme oba, že teda působili. Když tam byla odpověď nějaká, mm -hmm. tak působili na sebe. Zareagovali na sebe. Jo. Uh, Mně to přijde takový jako. Uh... No ne, tak jako takhle. Ektor ti tam říká v tom treku, nebo i tady vlastně jakoby, u toho Ládi Siné ti říká, ty jsi nechtěl toho anděla a teď s ním flexíš. Ektor, ale nechtěl vytvářet býv a teď hlačel. Mm. Já upřímně jako ten track vlastně. Myslel jsem si, že když jsem to viděl, že to vyšlo, že to bude distrek. Mm. Ale on to vlastně jako distrak, jako podle mě. Ani tak není. Zrovna jenom jako. Jediný, jediný co jsem tady jako našel, je. Uh, třeba to měřilo takový, jako já zase hledám senzaci. atmosféru. No. S většinou atmosféru, tak vrať to skéru do kapsy, mm -hmm. což je jako s nějaké že jenom prostě hulí, ale opravdu to je jenom senzace, jo. To prostě podle mě ani jako. A takových reperuje. Takových reperuje právě. Já nevím, jako snažím se v tom něco furt hledat, ale tam extra nic moc není. Takže já si myslím, že normálně smek půjde od toho. Vůbec se o to zajímat nebude. A protože vlastně tam jako není úplně jako naznačený, že to je přímo jako na smeka, takže... Je možný, že smek buď od toho půjde, anebo udělá to stejný co Hector, až bude album nebo vydá single jenom. Tak, uh, tak, je to jenom sneak Disney a ale od toho. Tak já si myslím. A pak už to třeba může bouchnout. No. Takže měl jsem o to, to větší ožekávání, že to bude jako nějaký real beef. Fakt nálož třeba. Nálož, ale ono to vlastně. Ale zatím, jako... zatím jsou opatrně a uvidíme, co bude. No. Uvidíme, co bude. No. já bych teda si to přál mít ten beef upřímně. Já taky, no, ale. Protože na oba dva by mohly být jako liricky do zajímavý. Jako. Hmm. A na oba se dá podle mě dost jako špíny nebo jako něčeho třeba. Já jsem četl i názor, že Hector to chce vyvolat jenom z se o mluvilo. O tu arenu. A tu arenu, tak. Což je marketingový tah. Proč to už ne? je zase taky fantazírování. Pojďme víc, no, to je takový. Jasně určitě. A to má 444 měsíč... posluchačů měsíčně. Já jenom ještě bych chtěl říct, jak jsem se o těch bífech, o, to, o těch no. disech. tak teda už oficiálně nejspíš skončil uh, Drake vs. Kendrick a chtěl bych říct jednu věc, a to, že já jsem se tady minule snažil nějak popsat, bylo to teprve asi v půlce toho dění, pak už jsem se v tom úplně ztratil, mm -hmm. ale kdo to teď krásně vysvětlil na YouTube, tak určitě se takže koho to zajímá, jako 20 minut video, tak se ještě podívat. Včera mi tam mě vyjel na náhledovce, mm. říkám, se lasí, mm. co to natáčí? On teď natáčí, jak typy videa, Fak? jsem pochopil, hm, že vysvětluje nějaký různý věci nebo kauzy, co se dělo, a vysvětluje tady to. A musím říct, že jako, má to hezky zpracovaný, takže koho to zajímá, určitě se podívejte na video. Okay. Mě, mě, to zaujalo, podíval jsem se na to celý a cool. Já na posledy jsem se ho viděl, ty vole, když... <laughs> když dělal GTAčko s Mentem, ne, ne, ne. Když ne, no, ne, na YouTube na bikers.cz Aha. a on tam mluví česky, ale jakože fakt jeho real česky. Jo. dneska hm. jsem si koupil prostě něco něco <laughs> na vývoj stránce, <laughs> no, Selassie. Tak to je divný, jo. Takže Ektora může mít teda vodně, jo. Mm -hmm. Já tady mám ještě jednu věc, takovou uvěvstvku, který ty ani nevíš. Já bych chtěl doporučit tady jako můj music tape, na co jsem přišel, nebo Bavili jsme se o Andělech, když vyhrála PM Rabbit, nějaká PM Rabbit, prostě vyhrála to, to Anděla. Ta jako vydala single, Space, se to jmenuje. Je to, není to ano. rapový, je to prostě Billy ne ani Billy Eilish, prostě… Já vím, kde je PM Rabbit. No, Space, a nebo mi to baví jak Ano, ano, PM Rabbit je docela dobrá, cool. Ale ta Já Space vím. jako mě fakt baví jako, fakt mě to baví moc, že mám úplně vibe, tak on to bude s možná <laughs> zase úplně šílně, ale… Grébovka, letní večer, Vinohrady, Žižkov, dám si tam ty to, v ruce. Prout v ruce, nebo nějaký víno prostě zbyly, ty vole, v ruce a prostě si to užíváš, jako, takový mám slovo, ten vibe. A přednoporučuju P.M. Rabbit Space, není to repový drsný nic, je to prostě úplně svý a právě to mě v tom baví. Yes. Takže to je můj music tip. A další music tip, co mám, což nevím, jestli naše posluchače, třeba teď někoho najdeme, koho to bude extra zajímat, ale určitě si všichni pamatujete filmy Vejška Gimple. Určitě, to jsou legendární filmy, které prostě definovali vlastně uh, určitou část, jako generace. generace, že třeba lidi narození 1995 třeba, tak ty budou jo. mít třeba 1995 budou mít Gimpl, takže to bylo naše mládí, koukej, jak to bylo za nás. A my máme třeba Banger, že tak to hmm. můžu říkat, jo, takhle to ve vkusu prostě bylo, bla, bla, bla. Takže hmm. tak jako, jako, generační film je to od Wordla, má krásný filmy, to mě baví moc i ten ostrý. Kultovní. kultovní. Takže hmm. Vejška, tak on dostal právě uh, nový jako remake od toho soundtracku od Mike Trafika. Mike T, Mike T, umí, umí, DJ, Psa. Takže, to, takže, to, ten soundtrack tomu filmu celý vlastně remake nul. A hlavně, hmm. proč o tom mluvím? Protože to vyšlo nově a ty soundtracky mě prostě vlastně baví, protože i PZ má ten svůj dokument nekonečný příběh, oni mají ty své hmm. soundtracky. A mě to baví, jak tam máš prostě proložený tracky, protože to, to mají traffic Výška, soundtrack, tak to má tracky, který byly použený jakoby v tom filmu, když třeba nějaká temná hudba, nebo prostě do pozadí ta hudba, tak je použitá jako do tracky, mezi tím máš prostě proslovy těch lidí z toho filmu, a když to posloucháš, má to 42 minut dohromady, tam máš pocit, že koukáš na ten film a krátce posloucháš. Máš tam ty jako ty hudební podkresy, máš tam ty povídání těch herců a mě to baví jako moc. A takhle jsem právě poslouchal ten PSH nekonečný příběh, soundtrack, a to Fakt hodinu a půl jsem v kuse jenom seděl na pivu, já jsem byl sám, jsem něco čekal, takže jo, na tu Spartu, na baník vlastně. Tak já jsem prostě sám byl na pivu, že nikdo neměl čas, tak jsem seděl na pivu a ve skutečnosti hodinu a půl jsem poslouchal ten soundtrack a byl jsem v tom filmu a pil jsem jenom pivo. To bylo prostě úžasný. Takže tady ten soundtrack Vejška mě baví moc, protože Vejška je skvělý film a za mě jeden z nejlepších filmů jako s Gimplem ever český kinematografie. To, to bez pochyby. Takže určitě děkujeme za tip. To, to, se to je super. Musím pustit. Teda. Jo, to je fakt super. No. Tam, Mike ty Mike T umí, umí, no. Mike Traffic. Shadow Mike Traffic. Uh, Azar. Ono, no. Vlastně, ten… Ty jsi o, o tom jobu? Mm -mm. Mm. Můžeme. Povídej. Uh, ten job, tak… Uh, to má být třetí právě, díl. Právě tak, takže máme Gimpl, Vejška a pak by měla být teda nějaká práce. Takže se spekuluje, na se už je to oficiálně uhlášený, ale ano. nevíme, jak o tom měli žádný billboard nebo kdo tam bude hrát, nevíme. Ale měl by to být job rok 2024 nebo 25, tak nevím, 20 25. To říct, V kinech od 16. října 2025. OK, takže máme v celém dokonce. To, to do jo, super. Takže bude třetí díl a mělo by to být o tom, že jeden z nich bude totální troska a jeden z nich bude mít rodinu a bude žít prostě pohodový život. Kdo to bude, který z těch dvou, to můžeme jenom typovat a odhadovat. No. no takže tady ty fakt tři filmy, nebo ty dva filmy, teda, pokud jste neviděli, tak jsem to koukněte, protože to je top, ale podle mě to už jste viděli To už asi viděl. No, to je. Ta, fakt, cool, to a hlavně, že, proč se o tom mluvím, protože PSH budou mít halftime show ze 7x3 a ještě s nějakým, s s Maniakem, tak budou mít v o, OKTAGONu halftime show v Edenu, tak je hmm. bude od Veta hmm. Moli s Někdy v červnu to bude, nevím, kde. 8. Si... 6. myslím, Vyme že to konek. je. Takže tam bude mít na halftime show, takže proč ne, hlavně cool. tam, tam se podle mě potkali jako, jak to říct, potkali se věkovky, že na OKTAGONu chodí lidi, co poslouchali z mladí PSA, takže jsou úplně dokonale. Lepší by byl Ektor, než Ektor nemůže, protože moja ale PSA tam podle mě jak prda na hrnec. Ne, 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 úplně, ne, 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 PSA je za mě úplně perfektní. Jo. Seš zároveň jakože moderní, s tím, že jako dáš rap, mm -hmm. že tam nedáš vole, já nevím, Michala Davida. Jo, rap, Michal David. Takže dáš tam rap. A super, PSA super, protože pro mladší generace to, i když to, to nebude je. znát a poslouchat Plus, tak i tak jako řeknou to vyhle rap, ten táta si nespíš taky pamatovat, že to poslouchal dřív, takže za mě je úplně naprosto geniální. Jo, to se povedlo. Milion plus by neocenil ty starší, Rychlý mm. rychlí kluky by taky neocenil ty starší, takže je zase naprostý strop. Takže super, takže to se povedlo moc. Yes. No, uh, máme tady další novinku. PTK nám týzuje nebo oznámil, že je maká na novém IP. Divný. Grinder, tady <laughs> letos už ještě nevydal, skoro, letos ještě nic nevydal, ne? Podle Jasně, mě. jsem si jistý, jestli to už něco nevydal. No. Ale... Ale poslední byl to Silent Kill, podle mě. Uh, jo, podle mě taky se myslím. No ale, takže už dlouho nic nevydal, takže se nám musel oznámit. Uh, chceme hulení EP. Hmm. Což jako je název, který jako zabil. <laughs> měl by, by od čtyři tracky. Jenom jo? A, jenom, jenom, jenom okay. by měl. Tak to linky, no. A jako... Uh, chceme hulení EP, je teda hard název. <laughs> to jako, to fakt zabil, kámo. A to patricku. by právě mohlo být nějaký jako vyhulenecký prostě, no. <laughs> tak proč ne, jako no. Tak jenom to oznamujeme, že uh, v našich dílech budeme určitě probírat PTK, Chceme hulení i pít. Ten název prostě je geniální. <laughs> chceme hulení i pít, a to je jako fakt úlet. Ach jo. Budeme probírat i pít, chceme hulení. <laughs> to si zabil. No a poslední novinku, co tady máme, Něft hmm. vlastně. Pro Slovensko asi to největší. Zásadně. Se pár nám oznámil album a společně s tím oznámil koncert v Bratislavě na Národním stadionu pro 30 tisíc lidí. Tak, teď on ta pauza byla jako důležitá. Byla důležitá, ano, byla důležitá. A podle mě jsme řekli úplně jako všechno. Jako ty vole. Protože 30 tisíc sedí na se repový koncert no? v Česko-Slovensku. To jsi se zbláznil. A jenom sám. Počkej, si, pozor. No? Kort. Jí, ale neděláš to tady v Praze, ty to děláš na Slovensku. Hmm. 30 tisíc sedí, kámo, tak to se zlebojem. To jako. Ale tak na Slovensku jako se. Ale nevím, jak je to v Čechách, jako zase o tom budeme se bavit teď o naší bublině já neznám někoho, kdo poslouchá Separa pravidelně. Ne, album, všichni se o tom povíme, všichni jako super pecka, ale že by se k tomu někdo vracel pravidelně, já že by to si stejně nevím. Že by to někoho zajímalo jako Takže u nás. věřím, že na Slovensku on je jako top, jo? Pro spoustu mm -hmm. lidí. Pro většinu asi repový strany bude tam prostě separa jako pro nás Viktorší nebo Izo. Třeba, no. Třeba. Třeba. Třeba, Protože tam nemáš jako moc kam jinam šáhnout. Máš tak. jenom kluky uh, uh, uh. ha, -ha -kru, Jo, nebo ještě k tomu. Ne, to vlastně sorry, to no, pak a kru, pak do toho tam máš uh, rytmuse, že jo, hmm. kontrafakt, ty si jdou svoje pražské věci. Ano. Blindovej, rytmus má teprve 50% vyprodáno. on si dal na, na o tu Areny, na Facebooku má sponzorovaný post na právě kupte si výzky, takže asi mu to taky nejede. No, takže za mě udělat jako 30 tisícový stadion, sám jako, že oznámíš, korzíš, že se pár, to mi přijde jako ty vole velký břemeno. Jako. Ale, je to, uh. ale je ale naprosto jednoduchý, proč se to děje. Protože Rytmus má tu Arenu jen pro 20 tisíc. Takže on tady chtěl jako ukázat. Takže on jako... chce jako udělat něco většího, aby zasněl navrh. Jasně. Takže je tady takový to, takový jak se říká, to není nic proti nikomu. A takový to mezi klukama, a takový to ego, takový to honění pindíku, tak no, jo. Já, mám, já mám víc tohle, já mám víc tohle. A když ty máš okno, tak já mám dvě okna. jo. No, jasně. když ne. no, máš okno, Třeba. <laughs> ale jako, já nevím, no, jako 30 tisíc lidí je za mě, musí tam narvat úplně všechny. Takže jako tam bude ustí, mít DMs. jsem hodně zvedavý. Kluky z M plus si tam pozve. Prostě všechny jeho filáky, ze jako udělal prostě nějaký uh, feed, tam pozve úplně všechny, podle mě jako sám o sobě to podle jako nevyprodá. pro 30 tisíc lidí, kámo, to chce tak dvouhodinovou show? Naše outůčko má 20 tisíc. Ty vole, a Travis vole tady pro 20 tisíc a pár pro 30, kámo. To je, to je crazy, no. kámo. To je crazy, no. to, je crazy no. to je šílený. No ale. Uh, já nevím, já, já mně to přijde úplně jako krok, teda úplně úlet, jako. Já nevím, já v tom vidím jenom, že si řekneš, jo, dobrý, ale já nevím, jestli to vyprodá, jako fakt nevím. No asi, a jako, asi jo, asi to má asi, počítaný, jo. jo. Asi, asi, by to nedělal, kdyby viděl, že to vyprodá, kámo. No jasně, no, ale jako držím mu palce, protože to podle mě fakt je velký vřemeno. Ale jestli to vyprodá a Rytmus sám, před minulý rok s kontrafaktem to vyprodal, tak sám to tučkou vyprodá, tak uh, je mi líto, ale to teda se pár vyhraje na plný čáře. No, ale hlavně to má až za rok, že jo, Separ, ten to má až někdy. tak Rytmus na to má taky rok, to je prodat. Už to taky oznámil, vole, teď na podzimu v zimě, mm. jo. No, crazy, jako. No, nic nemám asi od toho. Určitě. Může mít. Máme tady tedy dneska jenom jednu desku na recenzování, nebo desku IP. IP no. EPčko na recenzování. Není to teda chceme hulení IP, <laughs> ale je to hra One, hra jedna. Hra jedna, no. Takže nám vyšlo nový IP, hra jedna, je Vodnika, tak... Bena. A pojďme na to. Jdeme na to. Honzo, Mů... Je to nejvíc nečekaná spolupráce za posledních x let v repový game, bych řekl. Určitě v československé u... scéně. Už jenom málo kombinací, které by mohly být mín, neček... mín víno. Ještě, že by třeba Izo a Štajn udělali společný EP to taky ano ale furt mi tady to přijde způsob. víc jako random tak mi že udělá tak, třeba. Tak, no, jasně. Tak, ale, ale, tak bych to vyrovnal Ale kdybych to udělal jako, jako v reálných reálných tak tohle jako je fakt nereální <laughs> no, takže Je mě, to tak no? je to hodně vesmírný 13 minut 37 sekund 5 skladeb Takže to máme hned. je to kuťovka Je to tak No, tak začneme teda trekem Hamilton, a jdeme po, pořádku. Nebo, pojďme, nebo chceš to bavit o tom, jako chceš rozbírat ten trek že nebo pojďme to jako rozebrat jako. Můžeme, můžeme, můžeme jak na to navážeš teď, tak, tak budeme pokračovat určitě. Takže na kavru, začneme coverem, no, jo. to je jasný. To jasný. To jasný. Hra jedna, no, tak Cover krásný. Takže Karo vystřížený vlastně z videoklipu. Přesně tak, díky. Krásný cover, mně se líbí moc, přijde mi to fajn. Celková ta grafika oh, v, i v tom dvojklipu Hamilton, jak tam jdou na těch, na těch, na těch motoru, v tom PS1, PS2 stylu, to že je geniální. Hlavně se chytil teď trendu, který líbil na těch, na těch, těch těchto, ku, takže, takže těchto, oni to vychytali úplně ve všech těchto, směrech. Těch světu, je to, je to hezky udělaný. Nevím, jak to udělali, vypadaly ty postavy fakt jak oni. A moc mi to líbilo, jako to jako fajn prvek a ocenil jsem to, to moc hezký. Celkově ten dvojklip, vlastně ten jediný vizuál, co jsme zatím k tomu dostali tak mi to přijde super. Je, je, to, je to, dobrý dvojklip. hlavně i skrz ten dvojklip, ten FaceTime, tak uh, jsem si to nezamiloval. Ne, zamiloval, zalíbilo se mi to víc, mm. než jako na posledních ve sluchátkách, protože ten klip je výborný. A hlavně tam je další lokace, kterou máme do lipových lokací. To máme, a, takže okay. to je paráda. Okay. A je to hezky natočený, je to jako to teda vůbec ty klipy na sobě nenavazují, že klidně mohly být, jako každý mohl být. Separátně. jeden v den a druhý za týden, nic by se nestalo. Dvojklip na sobě nenavazuje. A já se kdybych měl říct, jako který klip mě baví, baví, víc, tak asi spíš ten FaceTime mě baví víc, jako to takový trhaný, jaký deep, je to takový. Tebe tak víc... nevíš ten Hamilton. No. Jo, víš ten mm. -hmm. Hamilton? Mm. -hmm. Přijmu si, to asi ne, možná to jako. Že tam byl jenom navíc? Ne, ne, uh, byl tam, nebo Deky měl na sobě šlotovku, kterou mám já. Jo, aha, měl to jsem jsem Měl jsem v, měl v díle 11, myslím, že to bylo. V jo, díle 11 jsme řešili PS okay. a koncert. Takže to má, Deky má stejnou šlotovku jako já. Shadow Deky. Tak na zdraví Deky. Na zdraví Deky, ten tě taky na to vysral. to je v No, uh, takže vizuál jako perfektní, to mi baví moc. Ale když jsem se šel teda poprvé v sám ve sluchátkách v, IP, v Airporech, v IP, tak jsem byl takový jako, že. Hmm. tak měkký Něký, jako, měký, pro, jako pro holky, že to A já jako bych neřekl, to jsem očekával. To je právě to, já jsem čekal, kámo, že budou. Tři věci jsem čekal že o to ipíčka. Buď, že to celý bude právě love, měkký, uh, pojďme, milujte mě, milujeme ženy, vole, jsme zamilovaný a takovýhle. Nebo jsem čekal něco jako na způsob Hamilton, to znamená takový jako, že jako jednoduch, balance, jednoduchý balans, jako, jako, super pecka, jedeme bomby. A třetí věc jsem čekal, že to bude nový sound Nintendo a Ben se to bude jenom předávat. No. Kam a oni udělali všechno. Oni udělali úplně kombinaci. Oni udělali fakt kombinaci, takže top za mě. Takže na první pohled si říkám, uh, jenže jsem si říkal, ty vole, nemůžu sem přijít s tím, že to je jako prvním pozadí jako to, takže jsem to dal fakt, nevím. Na šestka jsem to dal úplně celý a každým tím poslechem se mi to líbilo víc, že jsem se víc na to zvykal, ale mám tam jako fakt jeden obrovský skip, který mě fakt jako zle nebaví a ten jenom se chvilku a skipuju. Ty byl číslo pět a hráváš bingo, jako, nemáme čas, <laughs> čas track 5, pět, to okamžitě, jako to, to, jsem slyšel začátek, za ten třetí, čtvrtý poslech a okamžitě jsem skipnul, vůbec to nezajímá, jo. protože, uh, jak to říct, jako sebe mám strašnou smyšlení v hlavě, takže. <laughs> všechno tam se jako doplňují. Hamilton, Heaven Fun a Trico, ne, promiň, FaceTime, Heaven Fun a Hamilton, tam jsou oba dva jako 50-50, jak mm. jako lirikově, časově, jsou tam jako 50-50, doplňují se. Pak přijde track Triko, který musíš taky chci vyjádřit, že, to, že to je, tam je to. To, hodně, je, to, je, vel, to je, hodně dlouhý. To jako je hodně dlouhý. Tam to je, to je track Bena, Benův mm. track, kde se jako by Nintendo jako nacucnul. Taky smysl. A nemáme časy. Nick Nintendo, s tím svým mm -hmm. novým soudem, a mm -hmm. tam se nacucnul Ben. A takže tak jako, že každý si chtějí udělat ten svůj track tam, ten svůj, takže první tři jsou svůj, jako dohromady, to dělali společně na ty čtyři, pět, taky dělali společně samozřejmě, ale už to není takový ano, jako kombinační. Naprosto souhlasím, protože mám dojem, že triko, tak jsem slyšel už nejde dřív nějaký lík nebo něco. A bylo to jenom Benovi, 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 Benovo samotný, jo? Takže si myslím, že s Nick Tendem se tam jako naplácli. Třeba ne. Třeba, ne, třeba ne, ne. Třeba ne ale... ale... tak mi to zní, tak to vypadá. Ale jakoby nejlepší sonka za mě je, teda, to jsem říkal, ten Hamilton. Uh, ty jsi, jo, ty jsi říkal Hamilton, no. Jo. A za tebe? <laughs> uh, mě vlastně svým způsobem strašně baví to triko. Jako okay, ničím. Okay, ale já se bych měl říct jako jedničku, tak uh, FaceTime do půlky, protože pak, jak už je ten band, tak už mě to nebaví. Takže dal půlku FaceTimeu, takže, ale u Jan Kompromis Hamilton. Mm -hmm. Hmm. Ale ten triko mě louký fakt baví. Nejméně mě baví, ten nemáme čas. Dvojka Heaven je úplně jako, tam je úplně tam nic není, nic zajímavého. Ale mm, to triko, jdem. už ani, už se zbavíme, protože to je vážně něco. <laughs> yes. Jako, že tady zažiju soft vizuální porno. porno. <laughs> to vlastně je. Yeah. No, to no, vlastně YouTube asi nemá moc slovo. Já mluvím, tady na ty nedáváme co dobu, jako stejně, až bude něco. <laughs> jednou, jednou, tak. Jednou něco, tak to je žlutý, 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 žlutý. To u no, nás nás mažou. No. Takže triko, čemu mi tam Ben Kristova bude popisovat, co, převo, co provádí své přítelkyni Dominice Aládžie. Hlavně kamo, je to, to tajemství. Jako, my spolu nechodíme. <laughs> Nebo jako, mám přítele, no, vládě, mám přítele, no, to je to skvělé. Ale nikdo ti neřekne, že spolu chodí, tak proč to nepřiznají? Všichni to ví. Tak teď už to vylítlo ven, jako by někde. Na no, historce. Na historce, no, ale furt to neoznamená ofitko Ale, takže. jako, Vezme si na sebe, mý, koupila jsem no koupila jsem jí Prada Prádlo, sundala jsem jí, jí to. Těším se, až jí to, to to za 6 vteřin, jo. Za 6 vteřin, no, 6 sekund. Jo. A já, vo, a jsem jako, Co? cože? Sedí na mém ksichtě, mává mi. Aha, cože? Aha. Těším se na ty tvoje kozy. Cože? Jo. Dominiko, ty se nezdáš. Jak se to říká? Tiché, tichá voda břehy mele. Uh, ty budeš asi démon. říká, že má na mít triko, no ty si dává pod red uh, nikotin. Což bylo jako měla tento to Ale veličko. Velo do repré. Velo do repré. Uh, uh, takže jako... Uh, tam to vlastně popisoval, vlastně něco provadí, nebo co provádí s Aladžou, že ona, ona má i na Hama svým tričko, a i tak se dále vyfotí. Jako ten tady, ale my jsme se o několik bavili. bych eh, ten do kurva. Ben, ben prasáček, mm. ale zádu jakoby slušnosti, takže no. vlastně ti to nevadí poslouchat. Právě. Ale když to není o ty imaginární holce a ty víš, že to je o té Aladži, Aladži, tak, to je, tak to fakt kring, divný. To je to ten ten, kring, to, je divný, to je ten cringe, to je divný. To je ten cringe právě. A, víš, ale... dřív, když byla ta písnička tam milovaná, jako třeba, to je poslední, tak to imaginární holka, bla, bla, bla. A teď víš, že to je voníka. No. to minice, no. je přesně no. Ještě to nepoužila na Storku, teda, já nevím, já ji nesleduju, takže předpokládám, že asi to tam ještě nedala, ale až to tam třeba dá. <laughs> Můžete, to bude, mít si vyřádám co žrát. ne, asi fakt, ne, to... asi tady to nebude, nebude reagovat nikdo, ne. Tak Já to... nevím, mě to už jenom strašná jenom jako jenom život, tady v tom, jako... No, ale to už jako strašná prdel, že ten track je fakt jenom o tom, že prostě, co s ním provádí. Jako... Je to vlastně oficiální vyjádření Bena k tomu vztahu. Tak. A, řekl A to, to bylo bude... tak jako v noci po nocích. Tak. Jak to asi poslouchá jednomu klukovi nemenovanému? <laughs> Honzi Michálek, nazdar, Mich... Hon... nazdar Honzi jako je v klaši, takže ten na to nemá část. Jo, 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 vlastně. že on nemůže poslat ani Bena do kleše, protože Ben ho zabil. On dělá to můj tady, nebo ten brazilský jiu-jitsu, takže by to tak zabil. Od té doby, co Ben vegetarián, vegan, tak si no už ale... v hmot No. Já nevím, jak to funguje. To nejsem vole, kámo, vole život z... Ten je, ten je zlaj, zlaj, zlaj. Je furt zlaj, no. ale za masíčka byl víc. Vej. To, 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 <laughs> No, takže to triko band. Ale to takhle. už to už řešíme mimo rap, že to už jenom drobě. ale to není toho. Jsme... Jenom abyste věděli, že jsme se prostě o jako tom jakoby zamysleli a všichni víme, o čem se víme. Další podcast, minus kontroverzní, jsme mimo ně, teda to místo ně. Kontroverzní na druhou to jsme my. Ty vole, my tady jsou nevím, nevím, nevím. jak jsme tady seděli vedle sebe, tak jsem tam mi poslal, že to prostě. Ale to kuběnka, na prvou Sugar. sugar. No, no, a k tomu repu. Jo, to, to triko, ještě ten, hele, ten Ben, co tam řekl, tak potom, co tam říkal Nick absolutně mě nezajímalo. Já ho <laughs> vůbec, neposlouchal. Já byl ale, ten, do... ale tady ten text vlastně máme fakt co probírat. Jo, jak jako, jo, to je fakt dobrý. Jako, i tam ten Nick začal, já, já, to teďka nevím, jak to vlastně zní, ten Nick tam. Já to fakt nevím, protože tam. Ten Ben, a já se dál nemůžu soustředit na víc jiného, než na tom, že on nemu mává, když jí sedí na ksichtě. Je mu hmm. ksichtě. Hmm. Nic, no nic, no. ne, tak ale jako, Ben tady byl jako v podobné hodně prasácký. Jo. připomínám to jako, že Ben se zvrátil v tu chvíli do starých časů, kdy… Superstar. <laughs> kdy měl třeba track Postel, tak mi to připomínalo jakoby podobnou věc. Ale tam taky imaginární holka tady zas, víš? Jo. Asi, se. No. Uh, no, ale jinak jinak jako super. Bavilo mě ještě jsme u toho zmínění těch jako dalších osobností, jako vy, který jako my, my, poznáme, naše generace. Tak u Hamiltona byl zmíněný David Lu, byl i v tom videoklipu. Kickflip jako David Lu. Těžka Já nejsem teda moc velký fanoušek Davida Lu, takže pro mě to bylo jako, že cringe na druhou. Jasně, ale, ale hodil, jenom, že jako tam byl. Hodil se tam, udělal kickflip, Jasně. udělal si tam padoháče. Druhý, den se na to dal jo, Insta, Insta příběh, ano. nebo Reelsko, to jmenuje. Ne, jako je to pěkný, ale je to pěkný. Jo, super. Když to je hezký, když se ty na všechno čeho štědout to je Vždycky. A to, to, to o tom to musí být, že tom to, to, je. musíš prostě buildit, ne? Že ji yes teď tak. budeš rozkládat živa. Mm -hmm. mm -hmm. takže, uh, takže Hamilton byl, jako i ten klip byl vlastně fajn. Mm -hmm. uh, sešli jsme tam, se tam všichni, dali grill, yes. Stalo se, takže asi ideální odpoledne, milion plus. Tak Heaven Fun, to jsme říkali, že tam jako nemáme k tomu moc říct, tam moc co rozebírat. Teď jsem tě to co já ti k tomu můžu říct, a já vlastně nemám, já, jako, já jasný, taky ani tam nemám to. nic není jako. to není zase tak jako zásadní. Ale Nyní jako ta písnička je v pohodě, jako jo. jo určitě. Jako... A příjemný. Ono celý to IPčko vlastně je příjemný, je strašně být. Jo, jednička, dvojku, trojku, čtyřku, Nyní, dvojku, to, dvojku, jsou treky, které který neskypnu, nechám být, když budeme někdy na repráku, nechám to být a vůbec mě to nebude urážet. Naopak řeknu, jo, v pohodě to vyčilovaný, nechám to být, to, vůbec, mě to, vůbec mě to nevadí. Ale jenom, co ti říkám, pusíš tam, nemám čas, a my to skočím, jako. Mm -hmm. To fakt jako nechci slyšet. <laughs> uh, FaceTime je starý Nick, ten do starý Ben, takový jako by zamilovaný. A jo? Jsme u toho. Zase říkáme, tady starý Nick, ale tohle je uh, Nik mm -hmm. jako kdyby zozal z treku uh, s, s Bohem. Ano. Kdyby se vzal zase a hodilo sem, to je ano. úplně stejně vajbově a to mě ano. prostě baví. Ten ten, ten je skvělý, zase opět říká ty svoje love story. Přesně jak jsme to tom říkali v tom rankingu i za že prostě taky věci od Nika chybí a tady ten Nick tady, to bylo, no. I Nick je tady výborný, je tady skvělý. Ty tam máš čísla na Spotify, co je neposlouchanější? Ty si. Já si myslím, že neposlouchujeme ten Hamilton nebo FaceTime. No? FaceTime, 320. OK, OK. Nemáme, 320, čas, 30, jo. nemáme čas 184, Nýmý. Tak to je jasný, jasný jo. Ale, Ale jasný. No, takže. Uh, to je 320, jo. To je hodně. Vyšlo to 10. května, což máš 10. dní. 10 dní no. To máš dobrý čísla. To bude mít možná ten milionek chvíli. Možná to může hitnout, no. Na to, že to má 13 minut, jako jedno hůbka, tak to má dost jako, poslechu už za tu dobu. Protože to prostě je, je to v pohodě, je, je, to vlastně v klidu, jako. Ale je to takový spojení dvou světů, vlastně, do Ben. Ale on Ben už vlastně taky, jako. Já možná, zajímalo. Možná nepomohlo do toho světa, to je milion plus, víš, jak to myslím. Tak ono zase, to beru, hele, máš dva světy, Nintendovi jako fan, což jsme my, který jako moc, jako já třeba osobně třeba toho Bena jako nejedu, vlastně neznám od něho vlastně skoro u Lauter nic. Já no na něm byl na ufoutůčku, no. A takže aspoň ty voní takže pro mě, mě tady máš. ta dvojice vlastně fakt jako hustý spojení, na jednu jo. stranu, jo. No, takže pro mě ten Ben, jako jsem se ne, že toho bál, ale říkal jsem si, co mi to předvede, a vůbec mě to neurazilo, ani teda nenatklo, ale vůbec jako mě to neurazilo a v pohodě. A to mě zajímalo, ty fanoušci Bena, jako takový ty prostě, jako kolo toč, takový ten jako type jo. of fans, jo. prostě jak Co na to říkají, tý... Veď? Přesně co na to říkají. A právě možná to pro ně bude pro výhodný, protože Nik tam není jako oplzlej, nechutnej, neříká nic jako o drogách, nebo neříká nic jako extra, takový, hmm. co ty holky by si řekly, Ježíš Maria, to je feťák, nebo uff, a nebo že ne. <laughs> Takže tady to jako i pro něho bude výhodný, že tady možná si na sebe vezme nový fans. Jako. No jasně, In, určitě. Jenže ty fans potom přijdou, pusí si uh, 777 a budou jakože, že. Huh. Takže nevím, no, jestli za to nalákáno. To asi by si jakoby ty lidi, kterým se, který, mm, to byl asi spíš starší faninky, si myslím, upřímně, hmm. který objeví teď Nintendo díky tady tomu, asi, že hele, Marcela v práci říkala, že Ben Kristoval Marcela v práci říkala. Tak jako Ben Kristoval kam roku 2009, tak no, těm holkám tehdy 20, tak ho milovali, dneska už jim je 30, že jo? Kámo, Ben Kristovo, to je prostě stálice na český, jasne, jako že jo, a čum, jak je furt fresh, ale. On tady má... prostě dělá EPčko s Nick Tendem. To je za mě fakt fresh a je to frajerství. Ben má 900 tisíc tím, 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 si Ben udrží tu relativnost. Jo, jo. Určitě. Takže za mě spolupráce jako na úrovni pro oba dva výhodná, jak svyně. Protože Ben Kristof nedávno měl milion posluchačů na Spotify. Mm -hmm. uh, Nicktendo vlastně si je přebere. Zároveň z Nicktendový fanbase půjdou za tím Benem, takže jako za mě fakt bomba. Jako pro oba dva výhodný. Jo, no, špatného. tady to má prostě, uh, jak to říct, má to hlavu patu. Hmm. A myslím si, že i ten koncept je dělaný tak, že třeba za půl roku, možná za rok, nevím, možná dřív, bude Hra 2 a Hra 3. A to tak víš, že budou třeba v času, pokud, pokud se jako nerozhádají, nebo sedne jim to, uvidíš, co to čísla dělá, merch taky třeba pojede, řeknou, ale pojďme udělat Hra 2. Nabízí se to, Hra 2, Hra 3, mají z toho i EP no. prostě, pak to vydejí prostě jako komplet na CDčku, Hra 1, 2, 3. A jdu od toho. Já nevím, jestli vyšlo v terečko. Vyšlo, vyšlo, jo. vyšlo, vyšlo taky. Uh, podle mě můžeme očekávat určitě druhý díl za mě. To je jo, můj tip. Jo, to asi, jo. Řekl jsem to dobře, možná i na konci, na, na konci roku letos. Jo, na podzim. A vůbec bych se nedivil. Jako takhle, bodovat se mi to jako. Uh, to je, ne, nejde to album, asi vlastně bych no, to nechal být. No, ale třeba jako kdyby to. <laughs> jak bys to ohnotil ty? Jako? Solidní 7-8. Jo, já bych dal mm. třeba solidní 6-7. třeba. Mm -hmm. no. Takže ale, 7 se shodneme. Asi 7 se shodneme, ale v kontextu toho, že v kontextu toho, co jsme tady minule dávali za jako jiný čísla, jiným jasně, projektům, jasně, tak určitě, je to neférují. A to bereme to jako v tom IP -čku, jako to. A já jsem to i ovlivněný, že vlastně oba dva mám jako hodně rád, i mm. z dlouhodobého hlediska, jakoby, jo, takže za mě jako říkám to plně ty fakt jako překopení jako spolupráce. Jo. Nedovedu se to představit, že bych v roce 2019 řekl, že Nikton ten a Bankers spolu jako vůbec je... track na to šípí. Jak se říká, tohle na mém bingu, bingu, tohle nebylo. No, to určitě. <laughs> takže ty vole, Tady je nějaký trend, ty říká to bingo pořád. <laughs> Minulej, já jsem bohužel minulý s jsem to podle jo. jo. No, uh, takže to už máme teda z hudební teda scény úplně všechno, protože nic jiného vlastně zásadního nevyšlo. True. O, nemám za to, že by něco. Všichni jenom oznamují. Gleb oznámil, a spol, takže se necháme překvapit, co se nám se nám upečou. Uh, že bych si se trávil, no, spoiler, spoiler alert, že bych se nějak na Gleba těšil říct nemůžu. Upřímně. Je mi to nějak jako úplně fum, Sina, a ono to má vycházet do víkendu? Za chvilku nebo? to bude vycházet, za chvilku. Jo. Uh, ve středu nám vychází Orion, Čistichov, uh, Mutanti, nebo Tuleni, tu, tu ne Tuleni, Mamutěj, uh, album společný. Už album vychází, jo? Jo, ve jo, středu by měl track. No, dneska v track a potom ve středu. Já nevím, prostě jako nikdy. Teď, teď, jak to bude vycházet? Teď dobře. prostě nikdy to vyjde, takže to se těším třeba já moc. Okay. A uvidíme se teda v dalším díle. Mm -hmm. Uvidíme teda, co se tady upeče. Třeba do té doby bude třeba i nějaký zase výplňový video. Minule jsme měli a zařídili jsme všechny tracky. Dvě vlastně byly, byly u Skota. Tak. Jinak napište, kdo. Ještě s tím trevisem, kdo má lísky, uvidíme se. Uh, mějte se krásně, díky, že koukáte, že nás supportujete, tak jak nás supportujete. Poslouchejte na Spotify, ohodnoťte nás lajkem, komentem, sdílněte to. Mějte se krásně, já se loučím, čau es. Ahoj.